Dobre, korona! A to jo tu máte kde? Že sa stratili? Sme na tej 6C ešte vysmerne.
Chválili vás, že ste vyšli. Jo, oba. Já takhle jsem nechtěl trefit Jirku právě. Šel nahoru, jsem chtěl jet, ale říkám, nejedu, vole, to hrábne to kolo. A čím jde furt na ty kozy? Tak ty vole, jako my tím musíme trochu závidět, že jsme s náma ještě kozy. Tamhle dole jsme si koupili prahem na ten kamen.
Já jsem tu po 4 kroky. Půl metru! Já jel hodně tam. Houkni to ještě jednou, zkus to. No, dobrý. Rovné kola. A zkus teďka jenom ty 2 metry. A tam to drž, nahoru. Máš natočeno přímo na mě. Jakoby na ten kamen, co tam vidíš. A to už budeš nahoře. A dej! Ty vole! Kousek, zkus ještě jednou. A vem to rovnou z toho. Ještě? Souvni. A kola. A rovnou. Tak blbý. Kde to je Kurtna? Počkej! Pojď! To je seklo, vole. Kurtna opat. No? Jakoby tady už je to tak. No, to je to. A to je tam projel.
tak to PSCčko, co jdeš tam? Hmm. Taky to byla cesta to rvát to při tom jo, tady buku nahoru. A rychle. A přehodit to. A takhle nějak, jo? Ne, jak jel poprvý. Souhlad 10 metrů a vzít to při tom to buku. Ale přeješ, má to strašně nafoukaný. Má to strašně nafoukaný. Přeješ? A tak jim budu držet. To je dost důležitá informace. A pak jo, pak to chce přijde daleko dřív. Je to do kopce. Kardán. A je hotovo. To je zadní kardán. To je zadní kardánka. Zkus kousek jenom, jestli to cvaká. Ne, to je hotovo. Jestli se podívá, to praská kardánka. Předek hrabé a zadek stojí, ne? Takhle zkusí hrát, jestli se točí kola. Je tam tam. Ne? Zadek nejde! Stoj, to má cenu. Dobre, ťahaj ho! Go! Tady jo? Můžeš krásně točit doprava, jestli potřebuješ. Bez problému.
Tady, tudy.